Hej, zdravím vás, dámy a pánové, máme to tady, je tady další pokračování, vítejte, posaďte se, usaďte se, dejte si něco dobrýho, jdeme, vyčurejte se hlavně, zase nevím, jak dlouho budeme hrát, asi bychom dneska měli dohrát tu čtvrtou epizodu, hráli jsme minulé hodinku, nakolik jsou tak dvě hodinky, možná máme hodinku před sebou, tak ať s tím počítáte, i když vy si to můžete pauzou, to je jedno, já přestanu kecat, tak jdeme se podívat na... Jdeme se podívat na tu hru, tak, šup. Jenom ještě potišej, co tě to neřve do ucha. A jdeme na to. Takže minule, pro ty, co nevědějí, tak krademe auto a já už jsem to nevydržel, protože odtáhli auto 5 metrů vedle, že nebude slyšet. Tak pojďte se podívat, jak bude. Aha, přes dráty. Uvidíme, jak to bude auto potichu. Kdyby si vzal minule ten nůž, jak jsem mu říkal, tak má čím přestříhnout dráty. Jsem si měl namazat. Mám suchou kůži na ruce. No. Ale toolbox, tady. Takový pěkný, taky máme podobnej. I když my máme to kulatej. Červený. No, vem to celý. Celý to vem. Jako nemůžu říct, že mi to překvapuje, ale trochu jsem se lekl. Ale ne tolik, aby mě to vyděsilo šíleně. Vidíš, kdyby vzal celou tu bedinku, tak nemusel tohle řešit. Tupec. Almost there. Keep an eye out while I get it started, okay? I'll check on the guys in the office. Jo, to je napadlo až teď. Koukat, jestli někdo nevyleze. Okay. Here goes. No tak ukáž. Teď to vypáčíme. Šup. To jsou takhle dlouhý dráty. Myslím si nikdy nevšim, že by byly takhle dlouhý. Cvak. Ty jo, kéž by mě to šlo taky takhle dělat ty dráty. Jednou jsem potřeboval takhle drát na LED světýlka. A za boha to nešlo sundat z toho. To svítí na zombíky. Takže oni vidějí zombíci v tom případě. Dobře. No takhle by to neroztřískali. Teda, že by to bylo z papíru. Hele, bejt váma, bych zalez do auta, však nastartovat to může se zavřenýma dveřma. Slyšíte úplně potichu, krása. Vůbec to není slyšet, ten motor. Je úplně potichu. Dáte, to dám potišit trošičku. Vy už jste měli bejt vevnitř zalezlý. Jedem. No aspoň ty zombíci je trošku zaměstnají. To je bonus, si myslím. Jak to zatáčí? Hele, tu ruku už má taky v pohodě. No, tak to chvíli bude trvat. Sit and watch the sun come up. Well, I know we've got something important to do. I'm teaching you to play euchre. That's not a real thing. It's a card game. Come on, it's fun. No, aspoň se budou bavit děti. It's nice to be driving around with a couple kids in the back seat again. Really takes you back, doesn't it? Just you and me and Gabe and Mari. You're right. This is nice. A teď říkal, bylo to... Co to meleš, nic takového jsem neřekl. Tam bylo, bylo to jo, bylo to ty chvíle v minulosti byly prima a on, jo, teď zavřu, určitě to stejný, ty jsi kretén. Gotcha.
Guess he stopped playing it cool with her. Ty se zraděj, to je jasný. In case you haven't noticed, Gabe's got a little crush on Clementine. To ne, to jsi nepoznal, blbeč. You get it? Kind of amazing, isn't it? That in the middle of all this, they find time to flirt with each other. Guess it just goes to show. You stick two people together, něco se s nima vyvrbí. I'm just glad it's the good kind of something this time around. It's so... Čum, jak někdo začne střílet zatím. You know? Za chvíli. Like, as crazy as things get, as terrible and tragic and just plain stupid. Mravenci, blechy. There's nothing more wonderfully ordinary as two kids falling for each other. Not that they're there yet. But to feel something that intensely for another person. Hey, the falling in love is the easy part. It's the staying in love part that'll really mess you up. It's unfair, that's all I'm saying. That they're feeling what they're feeling right now, and when that sun gets a little higher, it's right back to the fight. No, co se dá dělat? I just wish he could have had a childhood, you know? I wish I could have given them that. Him and Mari, both. They deserved better than this. That's why we're doing this thing, right? So he can have a better life after everything's said and done? You're right. I know you're right. Ale on se tam nechce jít, pokud vím. I hope you know, Javi, having you there with me, right by my side, all this time, that's what made the difference. No, nevykašlal se na ní. I když teďka mě napadá, no není to idiot ten David. Nejprve, když bylo všechno v pořádku, no pořádku, ne, moc jim to nevycházelo, když bylo všechno v pořádku, tak od nich chtěl zdrhnout k armádě. A když se to podělalo všude v zombici, tak doopravdy zdrh k armádě, no tak to je, rozvod jasný. You could have, but you didn't. I think that's just, you know, who I am, you know? No, nevím, co jsem měl tady říct, tam nebyly moc dobrý. Dobrý věci na výběr. There's no graceful way to say this, so I'm just gonna say it. I know we've had moments, you and I. Ale? And they're always a little hot and a little confusing and... Co pak? Nám řekne. Maybe some of them haven't meant anything at all, but before whatever happens tomorrow happens, I need you to know, whatever this thing is between us, I want to give it a chance. Ah. And I know the fact that David is back in our lives now makes this whole thing a little more complicated. Takže asi tak. Do you feel the same way? No, docela. I'd really like to know before things get crazy. Hele, tolik let spolu byli, to se nedá, to. Oh my god, really? Really. So are we gonna... Takže oni už měli... Oh, oh, to je roztomilé. Oh. Okay. Yeah. Ty vole. Shit. We're doing this. You do realize we're gonna have to have a weird conversation with David, right? Hele, choval se, staral se o ně, o děti, jako by byl jeho vlastní. A to... Za ty léta už si vytvoříte nějaký vztah takovej, no. No a pak tam přijdete a ještě ten blbeček místo by je zachránil, tak tam chce jako, no starej se takhle, zabili mi dceru, ale děli jako, že se nic nestalo, blablabla. No prostě idiot, nebudu zprostej. Tohle je pěkné. Možná to, no nebude. Vždyť jsem to říkal, že to je ve hře o trůny. Tam taky to bylo. Když se omluvíš, nechám tě jít. Šmik, šmik, šmik. Mimochodem, ten plán se střílením do té báby je pořád relevantní. Jedem. Nebo běžíme v tom případě. Hlídej tady, slečno. Going to hang back here with the truck. Keep the walkie close by. We'll tell you as soon as we've got David. Já nechci spát, přísahám. Jenom tady je teplo. Good luck. Nothing else from Ava? Nope.
And it sounds like a crowd out there. Kraval. Like Ava got cut off by something or somebody. Wish we had some idea of what we're heading into. Počkat. Byť má kudlu vzadu na tom batušku tady. Tady, jo, nemám myš. Vedle té baseballky těsně tam má kudlu. Tak proč to nemohl pře... Like, is the whole plan shot? Or did she just have a little setback? I hate not knowing. I'm getting a little worried about Ava. Something must have gone wrong. Something must have happened. No, to se mimo. I'm not gonna know what went wrong until we actually do this thing. Nevlítnem tam. Let's do it already. No, to je pravda, musíme. We just have to remember. Not everyone in Richmond is a bad person. You're right. We're not trying to hurt anyone out there. Ale když se budou spolu. No, to je dobrý přístup, pokud jsou na naší straně. Žádný střílení, pokud jsou proti nám. Puf, puf, puf. Sek, sek, sek. Šmik, šmik, šmik. To bych vytesal do kamene. Když nejsou s náma, tak uděláme šmik, šmik, šmik. No, nic. Už nebudu mluvit radši. Koukej, jak dostane do hlavy. A vůbec co udělal, by mě zajímalo. Richmond has been governed by one simple principle. Strong council. Jako chápu, že se to na ně snaží hodit nebo něco, ale zajímalo by mě, proč ho chtějí popravit, jako z jakýho důvodu. Že bránil ostatní lidi nebo tak? Co si myslí bába blbá? Vidíte, jak se dají lidi lehce zmanipulovat? Nebezpečí. Aha. Takže nic přesného, prostě řekne nějaký všeobecný... I'm sorry to have to show you this. Truly, I am, but you all need to see. Tak ukaž. Just look what he's done. He murdered this man in cold blood. Is this who we want in charge? Someone this reckless, this cruel? Not if I. Hlavně se do toho nemontuj, vystřel a je to. Can't believe this is really happening. She's gonna kill him. Mm-mm, stačí vystřelit. Try to keep your cool. Joan's smart, but we're smarter. We just have to be careful. We can't screw this up, Javi. Javier! I'd heard you were planning to crash our little party. Why did you come on up here? Show your face to everyone. I'm sure these people would like to hear what you have to say. Don't make me ask twice. Proč nezastřelili už? Jako můžete mi něco říct? Proč nezastřelil už? Aha, protože když by byl mezi lidma, do nich by nestříleli. Jako, já to nějak nechápu. Já myslel, že bude vzadu. Z davu. Postřílí. Začne tam chaos všechno. Někdo zezadu. Tenhle jeho David nebo ne, Gabe nebo kdo to je zezadu by ho šel odvázat s nožem, on by je tam postřílil, chaos a jde to. On tam přijde mezi ně, to nechápu. Jo, ona je... Jo, ona je zradila, to je jasný. Jo, teď to jsou podrazáci. Eleanor doesn't know what she's talking about. She knew an awful lot of details about how you were going to pull it off. Vždyť už mohla být mrtvá dávno. Especially after I promised her she could stay in Richmond. A, to byla robotická ženská. Here in Richmond, people who put themselves before the group don't last long. Jo, jo, tak už se to semele. Get away from me. You're making a mistake. Jo, tyhle chytli. Oh no. Počkej, já nemám čepicu. Jo, jasně. Ale prosím tě. Both of them deserve to die for their crimes. However, Javi, I'll let you spare one of them. Just
Tak to je jednoduchý. Not after what they tried to do. You may be guilty of bringing them into this, but they chose to go along with it. Ale mlč. Is this the kind of leadership you've got in store for Richmond? Torturing people with your stupid power games? Justice isn't a game, Javi. It's spravedlnost není hra, ale vybral si koho zabijeme. It's about time you learn that. Joan, are you sure about this? We never agreed to killing all these people. It's really up to Javi, isn't it? All eyes are on you. Maybe this will help you make up your mind. Boys? Ah, to je jednoduchý. Come on, Javi. Zabijeme i děti. Zabijeme i děti. Your friend or your brother's lieutenant? Let Ava live. She's always been loyal. Javi! No! Well, there's a Javi I know. Backstabbing, double crossing, no fucking murder. Papa, je čas udělat papa. But I admire the sacrifice you're making here, Javi. Shooter. Wait, I said tak to je fail. You did, but there's something else you need to understand. Betrayal. Joan, think about what you're doing. Ava's one of us. Já spíš nechápu, proč na to ty lidi tak koukaj. Chtějí zastřelit děti. A už se vybarvuje. A kdo má? Joan. A už je po ní. Nice. A lidi jako na to budou koukat jen tak? Tak co ten puč? Nevím, proč na to lidi tak kouká jako. A... Co to bylo za plán? Teď Javi říkal, že je zastřelí. A přijde mezi nima a nechá se chytnout. No, nevím pokračovat, já nechápu. Já myslel, že ze zadu někde odstřelí, začnou střílet, přestřelka, piv, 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 a než tam přijde. A, dobrý den. Co to bylo za plán? This isn't how we do things. This is madness. Stop her, Clint. Is this the process you trusted? No. Think about this, Javi. You know what's gonna happen. To mě připomíná tu Dolores Umbridgeovou ze Harryho Pottera. Taková bába prostě se tvářila taková, všechno se postaráme, udělám všechno správně, a byla nejhorší padouch v celých sérii, kam se hrabe Voldemort. A tahle taky držka, že byste ji zastřelili a přitom jako fyzicky jako nic neudělala, jenom tak terorizuje, to je takový psychický teror, nátlak. Jo, jsem na to připravený. That's how we've always done things. How about you take David and the rest of your people and just get the hell out? Go far away from Richmond, and then whatever you do is up to you. I'm sure the herd outside would like that. She thinks she's sending us out there to die. She's counting on it. Everybody put your guns away. We're gonna handle this peacefully. To tam má mozek. To má mozek na podlaze a vyřešíme to míru milovně. No. Don't listen to them, Javi. They're fucking butchers, all of them. Shoot that bitch. Take her out. Jak to? She deserves it. If you don't do it, I fucking will. Počkej, co máme? Musíme vypadnout všichni. Tak, co teď na to? Počkat, budeme přemýšlet. Když ji zastřelíme, tak to tam bude vypadat špatně, ale teď nás nezajímá moc. Nezajímá nás moc, co se bude dít potom. Nabídku, že nás vyženou a chce nás zabít. No. No, tož, teď si vyber. Nabídku, něco říkala o zradě. Abych ji zastřelil. Asik. Takže asi tak. No. Je to těžký. Hele, napijem se, zhluboka se nadechnem. Vy mi zatím do komentářů napište, co mám udělat, protože máme čas. A třeba proč. Teď. Co teď? Let me out of here. I'll tear her apart. To říkal kdo? Zvrhne se to za chvíli. Když ji zastřelím, tak nás odprásnou taky. Koukej, já přijmu nabídku a ona mu to podkopne.
Ale zase, když ji zastřelím, budu jako Brown. Asi přijmu nabídku, budu vypadat prostě... Uvidím. All of us. Right now. I didn't say you could go. Doesn't matter if you did. This is how it needs to happen. Teďka ona bude vypadat jako padouch, koukej. Čumu, chyť se! Podkopne ti... Ne, dobrý, sundá si to. David? What are you... I don't believe any of you. Take your deal and shove it. They're liars. Odstřelí. All of them. One step closer and I kill him. I swear I... Zastřelí jí? Go ahead and shoot then. I warned you. They can't be trusted. What the fuck? Stop a second and think about this. I'm done thinking. Ava was the best soldier I ever met. She didn't deserve this. Odpráskni. A nebo ne. Ty jsi idiot. Jo, oni tam postřílej. Čím jak tam zastřelej nevinný lidi. No tak... Asi tak k celému našemu plánu. Já jsem říkal, že postřílej všechny lidi navzájem tam. Tak od teď už bych nechtěl jít k vedení. Počkej, kde je ta... No, toho zastřelit nemusel. Ten byl jediný takový v pohodě. Ale tu bábu zastřelte. Ta bába. Kde je ta bába? A kde je Klementinka? Tamhle ta bába. Proč jste ji nezastřelili? Jak má na sobě mozek, tyjo. A tak co já musím taky něco? Krej, ty zas krej toho tvýho... Co to je? Synovce. Bum. Pokom střílej po Klementince. Aha. Tak střílej. Střílej! Kecá, zastřelí nás. Ale zase. When are you gonna start believing me? Get down. I hear gunfire. What the hell is going on over there? Kdo to je? Are you guys okay? Do you need a pickup or do you have things under control? Stay away from the square. It's too risky. Jo, no. Chudá golka. I can't hear you. It's too loud. Vem to a hoď to zpátky. Vem to. Hoď to spát. A nebo ne, nebo tam zůstaň. No. Kde máš tu zbraň? Ty už tu zbraň nemáš v ruce? Proč tu zbraň nemá... Kam dal tu zbraň? Kam se mu vypařila ta zbraň, kterou měl, můžete mi to říct? Kdo se dobrovolně zbaví? Oh, takový drift. Ona vás nepozná. Bacha na molotov. To by vadit nemělo. A co? Jak? Jako, tak by hořela kapota, tak co? To bylo stupidní. Co to bylo za stupiditu? Jako když vám hodí kámen na kapotu, tak nic se nestane. Když vám tam hodí molotov, tak se taky nic nestane. Jenom to začne hořet. No. Navíc to tam jako vybouchlo, to by mě taky zajímalo. Tyhle ty auta mají nádrž po straně. Tyhle ty velký svině, jako třeba ty kamiony. No. No teď co to je? No moc to nechápu tohle. Zrovna tenhle, ježiš, tenhle díl je takový dost nelogický. To je konec? Aha, to byl dost retardovaný konec.
No, tak hoši. Nevím, co na to říct, je to dost retardovaný tenhle ten díl. No, uvidíme. Did you promise that you would help Kate with family if David left? Jo. Co tam máš dál? Rozhodnutí. Koukneme se na ty naše rozhodnutí. Jak jste odpověděli? 52. Mu pomohli. Já jsem mohl nechat Klementinku, aby to rozhodla. No jo, vlastně. No jo, tohle bylo blbý. To jsem jako nepochopil, co chce. Tak tomu se říká fail. 78% lidí souhlasilo. O, to je milý. Did you try to save? Většina lidí se snažilo zachránit. Ej, OK. Většina lidí chtěla, nebo nadpoloviční většina je chtěla odprásknout, já si nedivím. No jo no, takže asi tak. No tohleto, když vynecháme ty blbečky toho chlápka s tou, jak se jmenovala, Emily, nebo nevím, ta slepice hloupá, co je zradila, tak ty byly, ty nepočítám, ty tam prostě vsunuli jako retardovaný charakter, který neuvažujou, budíš. No, ta bába, ta byla dobrá, ta mě tak dokázala vynervovat, ta byla hodně dobrá. A teda, co na to říct, no? Mrzí mě, že nám ta kočka umřela, mně se tak líbila, ale co na to říct? Tady vždycky všichni umřou, takže asi tak. A, ale tohle mě mrzí. Tadle fakt kočka pořádná fešanda umřela, no. Tak uvidíme, co bude dál. Tak, doufám, že se vám moje výběry líbily, teda mě se moc nelíbily, protože jsem to zeslonil jednou tam, to jsem fakt vybrat nechtěl, ale doufám, že to přežijete a uvidíme, co bude dál. Doufám, že to, co jsme vybrali teďka, nějak nezpůsobí problémy v té další epizodě, protože opravdu se mi to nechce hrát znova jen kvůli tomu, abych tu jediný rozhodnutí musel jako to, jako poopravit, no, takže asi tak, no, tak či tak, díky, že jste to sledovali, tenhle stupidní díl, protože to nechápu a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu, hejte, mějte se krásně a užívejte dne, čau, papa.